Vítám vás u dalšího videa ze hry Darkest Dungeon s Community Modpackem. A hned je tady změna. Hru jsem přepnul do angličtiny, protože tu mám 4 zbrusu nové postavy hrdinů, nová povolání, a to je Conqueror, Reaver, Offering, Assassin. Setky jsem jim dal, jaké jsem měl, a půjdeme do Králičí nory nakrátko, protože hrdiny jsem ještě neskoušel, vůbec nevím, co dělají. Tak to bude taková premiéra. No, jenom bych podotknul, že tady Offering má dokonce odstranění to Clear Stun, odstranění omráčení a označení cíle, takže mají tam opravdu zajímavé věci v těch svých dovednostech, takže půjdeme na to. Je to jenom krátká, tak nevím ale vůbec, co to bude dělat. Někteří hrdinové mají i léčení, ale opravdu těžko říct, jak to bude fungovat všechno, jak to bude se zvukama a tak. Jdeme na to, krásný obrázek od Community, Darkest Dungeon. A jsme tu. No a hned tady vememe stečí. Jeden boj, přisvítíme si. Já je to tady a teď sám nevím, co ty hrdinové vůbec budou chtít vyvádět, tak asi stejné, tak. Tak zatím jedou bez problému. A ten úder tou koulí v pohodě. Hned vyrážíme na další boj. Jinak tady ten Conqueror, ten má. Teď má skin z Dark Souls. Ale nenese meč jako křižák, ale nese se nějakou tu kouli s těma osnama. Tak je to, zkusíme ještě jiný útok, tak tohle posune ty asasína dopředu, tak tady to bude nějaké posílení a pro skupinku, tak koule na řetězu, to je opravdu děsivá zbraň. Pět buff. To má 20%. To opravdu likvidační partička. Ultimátních bojovníků. Tak vyrazíme dál, partičku se zase zrovnám na své místo, každý, aby byl, tak jdeme na to, stovečka se hodí, knížky necháme být. Je tady hnedka bubeníček a dva kultisti, tak se předveďte. No. Tak. Díku rovnou do srdce, no to nezabilo asi, to bylo jenom do hrudníku. Výborně. No, nevím, co tady budeš chtít dělat. O, to je zajímavé. Je. Přitažení se nepovedlo, nevadí. Kultista v akci. Tak co tohle to je? No, tak tohle to je opravdu brutální pecka tou koulej. No, teď slíznul kultista, dostali směť, no, tak
velice zajímavé. To se musí uznat. Tak. Přidá to označení. Tak. Tomu dali, ale nevadí. Snažit zlikvidovat tady toho týpka. Znova, co pak tady máme? To nechceme. Nebo chceme? No, tak to je léčení. Výborně. Taky posílení. No, tak to je pořádnýho něco. Tak. Jsem si s ním trošku pohrál, tak... Tady drobné léčení, odstranění stresu zároveň, tak a použijeme tu kouli a... Tady další boj. To prase, to se mi vůbec ale nelíbí. Tohle to ani ten bubeníček vzadu, tak... Ochu, tohle... Nebudeme dlouho trpět, ale oni se nenechají přitáhnout, nevadí. Tak co tohle to udělá? To ještě přidá krvácení, no tak to nechceme. To vůbec nechceme. Muset léčit. Nevím sice čím. Za pět zase krvácení, co jim zvyšuje tady. Tak bubeníka odstraníme z cesty. Tak, on, to je náhodný cíl, tak... Tady dáme vás. Už jsem myslel, že půjdeš na toho... Na tohohle týpka. Ty. Nějaký posílení. Poléčíme. Nabafujeme a ještě jeden útok. Oj, zrovna na něj ty. Sičáku jeden. Oj. Vypadá to, že jsem si měl vzít sebou více obvazů. Nevadí. Jdeme dál. Ten Reaver. Zajímavá postava. Oj, tady jsme chytili krvácení z pasti. To. Nic příjemného. Tady to obejdu. Hnedka čtyři protivníci nám rozhazují partičku. Tak co tohle, to je to nějaká meluzína nebo či co? To bylo pěkný. Příjemný útok tím hákem do slabin. Jenom pašíka zabijem. Tak zajímavá postava tady toho Conqueera je, že může útočit z každé pozice. Pravdu.
Tak, Goku. Zrovna toho chudáka, co krvácí. Ty lotře. Tak poléčíme, jo, je to slaboučké léčení, ale odstraňuje to i stres. Ne, ne. Tohle trošku vyléčí. Dobře. Dáme tohle. Nabafovaní. Tak, pěkně. Přiléčíme. A zbavíme se toho prasáka. Tak. Co pěkné věci, tak... To samozřejmě, že chci tyhle ty dobře prodejné věci. Tak tady nám bylinky. Tak, doufám, že tam něco bude a je tam hafo jídla. Teda jako pravdu dost. A 400 tak ty vyměníme tady za to. Tak jsme se docela spravili. Přisvítím. Vlídneme tady do té místnosti. A tohle to asi moc nechceme číst, tady ty věci, no. A nic se nestalo. Naštěstí. Oj, tam běhl do pastě. Dobře, přisvítím ještě. A prázdná je to místnost, takže se vracím. Zase do zpátky do místnosti, kde jsme už byli. Pochopitelně velice zajímavé budou u těch postav i ty další schopnosti, které jsou zavřené. Vůbec nevím, o co tam půjde, jo. To se ještě necháme překvapit. Jinak musím říct, že postavy jsou opravdu hezký. Co si myslím, jako dozhledu ty skiny, i když Reaver ten má skin malomocného. A ještě uvidím, možná, že se tam nechají vyměnit některé skiny, které už takto vylepšují toho malomocného, ale nevím. Teďka si dáme pozor tady na tu past. Tak tenhle má sice hodně, tak pojď ty. Hodně odstranění, ale neměl tam vůbec nic. A je tu konec dungeonu. Nějaké zajímavé místnosti. Tak. A je tu další boj. Hnedka toho pašíka píchneme. Má to i se snětí, tak by nás dlouho neotravoval. Proč jsem to dal do té angličtiny, kdyby nikoho napadlo? No, dal jsem to hlavně z toho důvodu, že ty postavy, když potom na ně kliknete, tak ty jejich schopnosti se tam strašně špatně zobrazujou. Mají tam prostě takový ty name, že jo. Tohleto, ale myslím, že hrát to v té angličtině, že to už není žádný problém. Zaprvé už mám v té hře něco nahraného a myslím, že to nikomu ani nepřipadne, akorát ty titulky jsou anglicky a... Asi se budu opakovat, ale úžasný vyprávěč, jako opravdu. To teda... To si neskutečně povedlo. Tady je jídla, hafo. Něco vyhodím, že jo? Tak, jak se na tom? Tady chce někdo ještě detek jídla? Nechce? Ne? Tak dobře, no. Se tady hrábneme pro pochodeň. Festově přisvítím. Už je tady poslední místnost. No a to je konec dungeonu, sem se vracet nebudu, protože tady je vlastně jenom překážka.
Lopatu bych ještě měl, tu jsem ani nepoužil, bo tady 4 mi zbyly, tak se vrátím do vesničky. Tak pojďme. Byla to jenom kratoučká mise, mám taková ochutnávka těch nových hrdinů. Myslím, že se to docela vydařilo. Vždycky u těch nových postav je potřeba si zvyknout na ty jejich schopnosti a kde je co a jak a kdy použít. Já jsem to stejně jako jedu ty videa hnedka na poprvé, jo. Nechával jsem si to, abych těch hrdinů měl hlavně 4, abych vzal rovnou 4 najednou, tak zoofobii, tak plus 20% stresu versus zvíře, no tak to není moc hezké, protože tady je zvířat hafo, tak a jsme zpátky, dostali jsme setku tady tu rozbojníka, no a dneska by to bylo všechno. Myslím, že představení těch nových hrdinů bylo docela povedený. Jsou to celkem zajímavé postavy. Tady třeba ten skin, teda už jsem viděl, myslím, že ho mám někde u Pany. Podobnej, asi to dělá stejný moder, ale ta postava se mi jeví celku taky docela vymakaná. A viděl jsem ten skin, zrovna tak jsem ho viděl, měl jsem ho už u zbojníka, jo. No, to by bylo dneska z komunity modpacku a z Darkest Dungeon všechno. Mě opravdu těšilo. Líbilo se mi to, doufám, že se to líbilo i vám. Že jste se docela bavili, že jste viděli v Darkest Dungeon něco nového, o to mi tak jde, abych vám přinesl něco prostě novýho, co tam většinou ty lidi nedávají, nemá cenu hrát to samý s těma postavama, stejnýma. Určitě někdy v budoucnu, v blízké době vyzkouším další misi s novýma hrdinama, s těma novýma postavama, popřípadě se skinama, nějakýma zajímavýma a s dalšíma vychytávkama. Děkuji moc za shlédnutí. Budu rád, když se podíváte na další moje videa nebo na příští. Všem, kdo prostě se na tyhle videa dívají moje, tak jsem hrozně vděčný. Opravdu upřímně vám děkuju a těším se zase na shledanou tady u mě na kanále u Darkest Dungeon s modpackem, s mody zase tady u mě. Díky moc.